Valašsko, svojrázny národopisný a kultúrny región v najvýchodnejšej časti Moravy, uprostred kopcov bije už viac než 700 rokov srdce, ktorého tlkot nepočul v Starej Ľubovni len málo kto. So Vsetínom nás totiž viažu najdlhšie a pravdepodobne aj najúžšie vzťahy. Prvá spolupráca s mestom na Bečve totiž začala pred približne 40 rokmi a hoci sa bývalá družba stala plnohodnotnou až v roku 2001, zmluvu o partnerskej spolupráci podpisovali už starí priatelia. Lubovňa je pro nás inspirativním městem, i když je třeba o něco menší než město Vsetín, ale ty problémy máme stejné a ty lidem mají stejné i nahlížení na ten svět. Takže my jsme v prvé fázi jsme se soustředili na takovou výměnu a spolupráci úřadů, že i vedoucí jednotlivých odborů se setkávali a vyměňovali si zkušenosti například z matričního úřadu, ze sociálního odboru a podobně. Vsetínsku radnicu však zaujali aj akcie organizované tunajšou samosprávou. My jsme se nechali inspirovat například oceňováním nejlepších pedagogů, protože jsme dřív na našem městě nedělali. Nechali jsme se inspirovat akcí, kterou má pan primátor, a to je setkání snídaně se starostkou. Také spolupráce Sboru pro občanské záležitosti Vsetína a Staré Ľubovni je velmi aktivní, takže jsme také od nich přebrali některé prvky jejich činnosti. Nechali jsme se mnohem inspirovat například při oceňování nebo setkávání se seniory. A neopomenuteľná je tiež mnohoročná spolupráca škôl, tak vo vzdelávacej ako i športovej oblasti. A my jsme se s nadšením přidali k myšlence, kterou tady přinesla Stará Ľubovňa, a to je uspořádání mezinárodních sportovních závodů partnerských měst. Takže i Vsetín nejenom, že jezdí do Staré Ľubovni, ale již několikrát byl i hostitelem tady těchto závodů. Do mesta, v ktorom vás prevádza všade prítomné slovo Vsacan, však Staré Ľubovňania jazdia i na jeseň. Vždy v druhý septembrový víkend sa v ňom totiž koná ekvivalent ľubovňanského jarmoku, síce s menším počtom stánkov, za to však mimoriadne kvalitným programom Valašské zážení. Z těch hvězd české populární hudby tady byl Michal David, byl tu Olympik, vystoupila tu Věra Špinarová. My často také saháme do slovenské pop music, vystoupila tady kapela Lojzo, dneska tady vystoupil Meky Žbírka, takže opravdu ta škála těch vystupujících je tady velká. Ty 2 dny jsou naplněné vlastně mnoha koncerty na 2 pódiích, takže každý si přijde na to své. Významné mestské slávnosti sa tento rok konali už po 16. krát a okrem nás ich na vlastnej koži zažili nedávno aj umelci z Ľubovne. A my jsme taky, myslím, před minulý ročník věnovali taky jeden celý program právě ľubovňanským souborům, které tady měli možnost vystoupit a vlastně odprezentovat takovou tu svou kulturu tady ve Vsetíně. 2 dni plné koncertov, divadla či zábavy mali okrem kultúrneho a spoločenského rozmeru tentoraz aj ďalší cieľ – zaspomínať si na staré časy československej vzájomnosti. Slovenština je krásný jazyk a dnešní mladí lidé, Češi, ztrácejí pojem, jak vlastně Slováci mluví. Takže proto máme tyhle festivaly a konec konců vlastně i letošní ročník záření se jmenuje Made in Czechoslovakia. Čím hovorí Stará Ľubovňa? Netuším. Město na Slovensku. A bližšie? Západ, sever, východ? Východ? Kamarádky, pomožte. To je město. Kde? Na východním Slovensku. Je tam hrad, koupelje, jak se jmenujou, Vyšné Ružbachy. No, Je to tam dobre poznat. na své mládí. Kdysi jako s jednotou, jako Vsetín, jsme měli takovou tu spolupráci a jsme tam jezdili, no. Čo majú spoločné Stará Ľubovňa a Vsetín napríklad? Já si nejsem jistá, jestli nemáme nějakou družbu. Máme družbu. Sú Vsetínčania podobne ako Ľubovňania, alebo sú medzi nimi možno nejaké rozdiely? Já myslím, že ani ne, protože lidi se všude rádi baví.
Takže i ten humor, i to co nám dělá radost, tak to máme opravdu stejné. My si ve Staré Lubovni rozumíme nejenom jazykem, ale i mentalitou. Takže Lubovňa je velmi krásné město pod Tatrami, váš Lubovňanský hrad je něco, co třeba Vsetín nemá. Takováto krásná dominanta nám chybí. Vsetín nebyl nikdy takovýmto velkým městem, byla to spíše vesnice uprostřed hor, takže takováto přímo, i když jsme byli templářským městem, to je pravda, ale jenom krátce, takže takový opravdu ten důkaz té středověké historie nám ve Vsetíně schází.